Jo, milý Lukáši, jestli pak víš, že jméno tvý z vokány je. Milý Lukáši, nevím, jestli to víš, ale jméno tvý je z vokány. Není z Norska, ani z Arábie, není z Irska, ti přeju hodně štěstí, dobrou práci a peněz dosti. A taky hodnou ženu, co stojí po boku, když se nedaří a není ti do skoku.